ročník Run for Help se zatím vyvíjí velice dobře. V prvé řadě nám přeje počasí, v druhé řadě přišlo opět spousta lidí, ještě více než loni. Já musím říct samozřejmě, že mě i celý organizační to velice těší, protože vypadá, že ta naše práce nepřijde na zmar. Chcete tašku s omalovánkama? Jo, tak jo. Mám velikou radost, že jsem opět byla oslovena a mohla jsem zahájit druhý ročník tohoto běhu, tohoto záslužného běhu, a musím říci, že tím, že pracuji celý život v sociální oblasti, v sociálních a zdravotních službách, tak jsem nadšená z toho, že je parta lidí, že jsou lidé, kteří jsou ochotní udělat něco navíc právě pro druhého. Měla jsem velmi krásný pocit, když jsem viděla zástupy dětí, zástupy rodičů, zástupy nadšenců, kteří chtějí pomoct cíleně k tomu, aby byl zakoupen pejsek pro handicapovaného našeho občana. V loňském roce se zaselo semínko, bych řekla, a jsem ráda, že se v této tradici bude pokračovat, a patří veliké poděkování panu inženýru Fialovi a jeho manželce a Janičce, která v loni tento běh započala. Běžíme letos pro nadaci Pes pro tebe. Od Peropsa přes 230 tisíc korun. Je dobře, když se dospělí a děti hýbou, takže vyšlo i počasí. Věřím, že tady budou všichni spokojeni a že se sem každý rok budou vracet. Jak se ti běžel? Mně se běželo dobře. Co ti sem přivedlo? Rodina. Máme za sebou 200 běžců víc než v loňském roce, takže už teď se těšíme na třetí ročník. Run for Help jsem se rozhodla navštívit a respektive závodit, hlavně z toho důvodu, že to je skvělá věc. A myslím si, že bychom měli aspoň každý z nás chvíli někomu pomoct nebo uvědomit si, že jsou mezi náma lidi nebo určitý organizace, které potřebují naši pomoc. A já jsem se rozhodla tentokrát to uchopit trošku netradičně. A proto mám na sobě vlastně lidový oděv, mám šněrovačku. Musím říct, že je mi trošku teplo, protože přece jenom není to úplně komfortní oblečení. Ale říkala jsem si, když naše babičky v tom běhaly na pole a trávily v tom v podstatě celý život, tak proč to neskusit a nevyzkoušet takovej zátěžový test. Musím říct, že jsem to zvládla na jedničku, nevím, kolikátá jsem doběhla, ale je tady skvělá atmosféra, cítím se skvěle a rozhodně příští rok poběžím znova. Thank you.
Čechách. Vítězí v čase 36.54. Číslem 686. Miroslav Pednář. Čas 37.28. Třetí místo. Lukáš Nespolný z Humpolce. Tak na třetí místo došlo výměně po místě číslo 437 Jiří Šebek. První žena, která probíhne cílem se startovním číslem 640. Eva Slavíková. V čase 39.58, zbývá to pod 40 minut. A slyšel bych rozpokojný. Pěkný běh blízko Prahy, takže to naplnilo moje očekávání a jsem spokojená. A cíle je Ondřej Malinský. Číslem 663, Iva Kroužilová z Poděbrad. Tý závod jsem si moc užila, protože je to na domácí trati, běžela jsem po druhý. A závod jsem si užila, protože tady na té trati trénuju a moc mě to tady baví. A běžet pro dobrou věc si myslím, že povinnosti těch, co tady jsou doma. Moc se těším, až poběžím příští rok a určitě se vrátím zpátky. Myslím, že jsme si to užili všichni, bylo pěkné počasí a to se trošku foukalo při té cestě zpátky, ale jinak počasí vyšlo dobře, takže jsem velmi spokojený. Jsem moc rád, že jsem se mohl účastnit tohoto běhu v Poděbradech. Dostal jsem se sem víceméně na doporučení a v celku naplnilo to očekávání. Jsem rád, že takto krásně vyšlo počasí a určitě všem doporučuji účast i v příštím roce. Jak je vidět, co závodu se značku? Je to opravdu skvělý projekt a myslím si, že by především všechny firmy z regionu se měly v rámci CSR podílet na tomto projektu. A myslím si, že organizačně skvěle zvládnutý a Ondra, Jana Malinský, Petr Fiala, jejich celý manžel odvedli skvělou práci a věřím, že se jim to takhle bude dařit každý rok. A že nás tady příští rok bude víc. Děkujeme za tu společnost. Žena, že tady byla a jim byla, že nám pomohla.